Takže čau lidi, já si dám nová videa. A dneska to je... A dneska to je video... A má spíš vlog. Normální vlog a... Chtěla jsem říct, že předtím nefungoval zvuk, protože jsem si neuvědomil, že na kameře jsem tam nezapnul zvuk, takže se omlouvám, že na začátku nefungoval zvuk, ale teď už konečně funguje, takže jako dobré, funguje, všechno běží tak, jak by mělo. Myslím, že kamera běží, zvuk běží a prostě to neběží nějak černobílé, nebo nějak to neběží nějak divně. Myslím, že to jde doma barevně, že jinak bych to asi tady nenastavoval. No, i když. No, ale ne. Ale zase by bylo divný to, že by se to točilo úplně nějak jinak kolem do končka a tak. Prostě úplně jinak. Dneska natáčím už druhý vlog, takže druhý vlog. Myslím, že před 25 minutama jsem natáčela ten první vlog dneska, co jste taky mohli vidět, myslím, že kdo ví, že jste ho určitě taky museli vidět, ale to bylo super, kdybyste ho viděli, to by bylo sakra super a prostě dneska to zase prostě halo. Hej, ale on zase nefungoval zvuk. Není normální, počkejte. Tak dobrý. Funguje to všechno? Ty mě snad slyšet, ne? Já si myslím, že jde. No, mohli bychom začít. Už normálně natáčet, protože tohle není normální. Já prostě nevím. Prostě, jakoby, jak bych to měla říct, prostě je to soutěž. Protože ty tady pořád po mne ten zvuk. Jsem tady takhle nastavit. No, dobrý, já už to radši nechám být. Protože pak by to bylo ještě horší. Takže já doufám, že prostě jít. Já doufám, že to běží tak už úplně normálně. Že to... Co? Už zase? To není normální. Funguje ten zvuk. Jinak nemám dlouhý prsty, jo, mám je úplně normální. Se ptali. Takže
Ne. Musím na to klikat. Všechno různě. Tak dobrý. Tak už to bude fungovat. Dal jsem zvuk úplně fakt naplno. Takže teď by to mělo fungovat a měli byste mě slyšet, protože tenhle vlog, to je můj nejdelší vlog zatím. Zatím úplně, ale úplně nejdelší tady. Zatímco natáčím. A můžu rovnou i tleskat. A pokud to tleskání slyšíte, pokud ne, tak asi prostě já nevím. Fungoval prostě, já nevím, proč ten zvuk prostě nefunguje. Sakra, už to jde. Přiblížit to jde úplně v pohodě. Ale co já tady ještě musím trošku naklikat. A tady ještě je jeden takový čudlik a ještě tady je takhle zvuk. No teď to je teprve naplno. Jo? Všechno doufám funguje. Všechno normální, všechno funguje. Já už se v tom kopat prostě nebudu. Jak bych to měl už sakra ale udělat? Já už prostě nevím. Buď tohle tleskání prostě slyšíte, a nebo prostě ne, já nevím. Fakt, jako už nevím, už jsem z toho naštvaný, já si myslím, že dnešní vlog vyjde bez problémů, protože všechny vlogy vycházely bez problémů mezi tím. Fakt asi to už... Já se omlouvám, že se nervuju, ale tady prostě už funguje ten zvuk, já už nevím, aby jsem to jinak tady takhle udělal, sakra. Naklikat a tady, ty vady, plný. Jak by to šlo, ty vady, když to tady přiblížit. Musí i sakra zvětšit ten zvuk. Sakra, tady. Bože lidi. Ještě ne. Tak jo. Čau lidi.